Čau, zima a mráz je snad nepřítel všech cyklistů a nikdo ho nemá rád. Spoustu lidí to tak může odradit od nějaké té výšky a raději půjde na trenažer anebo si zaběhat. Já si myslím ale, že je to škoda, protože přijít o takovou nádheru zasněžené přírody z pohledu ze sedla na kole, to je úplně jiný rozměr. Jak se obléci, jsme si ukázali v předchozím videu, ale největším problémem cyklistů zimě jsou chodidla. A právě na ty se dneska zaměříme. A teď si ukážeme pár rad, jak s tím bojovat. Za prvé jsou to zimní tretry. Nabízí největší komfort, protože mají nejtlustší stěnu a tak dokážou nejlépe izolovat. Bývají nepromokavé a mají tlustou podrážku, takže chlad vám neproniká na chodidlo tak rychle jako u letních treter. Druhý typ máme návleky. Pokud člověk neplánuje jezdit pravidelně a nechce utrácet za zimní tretry až tak vysoké částky, může zkusit návleky. Ale můžete například zkusit kombinovat letní tenčí návleky s těma zimníma. Tak to dělám třeba já. Nasazují se na klasické letní tretry, ale nenabídnou až takový komfort, protože nedokážou až tak izolovat teplo. A většinou bývají ze spodu otvory, kam chlad může proudit dovnitř a případně pokud v terénu budete muset tlačit kolo nebo zesednout, tak se tam může dostat bahno, sníh, voda a už to nebude ono. Navíc se s nimi nedoporučuje třeba chodit po asfaltu, někde terénem, po šutrech, protože byste ze spodu mohli rozedřít tu vrstvu a potrhají se. Třetí typ, ponožka. Někdy na krátkou výšku, nebo když není taková zima, stačí si dát jen kvalitnější, silnější ponožku a bude to úplně stačit. Ideální jsou takové ty hřejivé, které mají i izolační vlastnosti. To nabízí například vlna Merino. Důležité je nemít úplně stáhlou tretru nebo jakoukoliv botu kvůli správnému prokrvení. Můžete mít tu nejlepší botu, tu nejlepší ponožku, nejlepší návlek, ale pokud nebudete mít správně prokrvenou nohu, tak vám stejně budou ty chodidla mrznout a nebudete dobrá. Čtvrtý tip. Pokud už nevíte, co dělat a nemáte téměř nic k dispozici, tak můžete použít kousek alufolie. Prostě obalit si prsty, část chodidel, zadělat si ty největší díry, kam může proudit vzduch a i to může pomoci. Ale je to extrémní řešení a dlouho se v tom nedá vydržet, ale pokud už fakt necítíte prsty, horší už to nejspíš nebude. Pátý a poslední tip. Hřejivé polštářky. Možná už to někdo zná, ty fungují tak, že po otevření balení se vloží do boty nebo například na ponožku, na nártní část, záleží podle velikosti a postupně začnou hřát. Není to žádné topení, takže se vám nebude noha potit, ale může to dost pomoci. Nevýhodou je to, že jsou jednorázové, ale zase vydrží 5 až 8 hodin hřát, záleží na výrobci. Tak jo, jsme u konce. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Snad vám tyhle rady pomůžou na vašich zimních výškách a už zima nebude takový nepřítel, jako byl doteď. Jestli máte nějaký tip, jak bojovat s chladem dolních končetin, tak se podělte v komentářích. A já se jdu konečně projet. Čau!